Nápady. Začátky byly těžké. Ale pak jsi se určitě nějak jako propracoval, že už hraješ turnaje. Jaký to tě někdo přesvědčil, aby si šel tedy odehrát první turnaj v životě? To přeci nemohlo být pro tebe nějak lehký. To nebylo. No. Jak to vypadalo? To bylo trapné. Můj první turnaj byl ve Varech a já jsem šel ve flightu, což flight se říká tomu družstvu, s Jiřím Bartoškou. Jak se tomu říká? Flight. Jakoby let, ano, flight. Flight je mužstvo, jako, jo? Ano, mužstvo, protože to bylo během festivalu a Jiří Bartoška je prezidentem, tak jsme šli zámky číslo 1, jsme začínali. Ano. A to znamená, že to družstvo se řadí na tom odpališti a ta jamka číslo 1 je u klubovny. Takže všechny ty doprovody a fotografové a novináři se shromáždí na tom místě, aby viděli, co se bude dít. A to byl můj první turnaj a všichni byli teda zvědaví, co ten Eben předvede. A tak já jsem se postavil a může se předvádět tady? No předvěd, já jsem taky předváděl. Prostě bylo to odpaliště, takhle byla ta jamka a tady je klubovna. A já jsem si takhle stoupil, tam stáli ty lidi v bezpečné vzdálenosti, protože vy hrajete tam, že jo. Takže ten divák si stoupne tam, aby... A já jsem teda napřáhl a první ranou k mému údivu, to bych nečekal, že to umím, ta rána šla ostře doprava a proletěla takhle mezi těmi diváky a trefila okno klubovny. A k mému štěstí to okno nebylo, nebyla to normální taková výplň, byla to ta dělená, jak tam máte ty šprclíky. A já jsem trefil šprclík a ten míček se k mému štěstí odrazil zpátky na to odpaliště, tam, kde jsem začal. A tak já jsem zvolil na druhou ránu. To už se všichni dost smáli, jsem zvolil jinou hůl a to pomohlo, protože tou druhou ranou ta rána nešla tak doprava, šla jenom méně doprava a šla na terasu restaurace, která byla v těchto místech. Tam seděli další diváci a tam jsem skončil tou druhou ranou. Tak to byl můj první turnaj. To samo předpokládá, že když jdeš hrát golf, tak jako nevíš, s kým se na tom hřišti potkáš. Jsou to většinou i cizí lidi, že jo? Který tě třeba neznají. Ano, a také je to trapné. To je další trapný moment toho. To byl jeden z mých dalších turnajů. Těšíte se jistě? To bylo na hřišti v Cihelnách. A tam se dostal do flightu dva chlapy. Jeden byl Američan, žijící v Německu a byl to marketingový ředitel velké společnosti, která vyrábí golfovou výbavu. A měl handicap asi 6, což je opravdu hodně dobré. Já jsem měl 36. A druhý, který s ním hrál... To on věděl, že ty máš 36? Ne, vy si to neříkáte v tom flightu. No, on to věděl. Říkáte si, kolik ty máš 36, já mám 6. Ono se to pozná taky podle toho, v jakém pořadí se odpaluje, protože ten nejhorší hraje jako poslední. Aha. Takže on tušil, že máš vyšší číslo. Ano. No to on věděl. Ano. Ale to ještě nic neznamená. Ano. Může se taková zelená karta třeba nebo někdo prostě utrhnout a zrovna mu to jde. Ano. A ten druhý v tom našem družstvu byl takový Belgičan, který měl špediterskou firmu, pak všechno prodal a už jenom hrál golf. Ten měl handicap asi 12. No a teď oni odehráli nádherné rány, ty první, a já jsem zahrál tu první ránu. A taková ostuda v golfu je, když se vám první ranou nepodaří dostat se před dámská odpaliště. Tam jsou pánská odpaliště a pár metrů před nimi jsou odpaliště dámská. A když se nedostanete první ranou před ta dámská odpaliště, tak platíte rundu pro celý ten flight. Tak já jsem se nedostal tou první ranou před ta dámská odpaliště, ale k mému překvapení a hlavně k jejich překvapení jsem se před ně nedostal ani druhou, ani třetí ranou. Takže...
A teď to vidíte, protože teď už to znám, samozřejmě, když člověk hraje trošku líp, tak už to zná, co to je. Podíval jsem se na jejich obličeje a v těch obličejích bylo jasný to poznání během té první vteřiny, že tento den je zkažený. To věděli a nemýlili se. A tak jsme teda hráli, oni hráli výborně, já jsem hrál opravdu příšerně. A došli jsme do té klubovny, já jsem byl polomrtvý, byl horký den. A teď jsme si sedli na terasu té klubovny golfové, tam jsme si kontrolovali ty výsledky, ty moje strašné a ty jejich pěkné. A v tu chvíli došlo k kuriózní situaci, že v těch cihelnách byl u vedlejšího stolu nějaká rodina a ti měli asi tak desetiletého kluka a ten desetiletý kluk za mnou přišel, jestli bych se mu podepsal. A teď já jsem zase viděl ty dva obličeje, který vůbec nechápal, jak po tomhle vemenu může někdo chtít, aby se mu podepsal. Tak to byla první chvíle, kdy jsem udělal dojem. Ty teda jako se asi vybavuješ teda solidně, ne? Výbavu máš asi golfovou, čili do toho si asi už trošku jako investoval. Do výbavy jsem cosi investoval, nějak dramaticky, ale cosi ano. Ale musím říct, že jsem si nikdy v životě nekoupil golfový míček. A to z toho důvodu, že hned jak jsem začal hrát golf, tak jsme jeli s mojí ženou do Ameriky a byli jsme u známých, kteří měli dům mezi třemi golfovými hřišti. V takovém milionářském klubu, takové počernice obehnané drátem. A tam já jsem chodil hrát golf jako začátečník a protože jsem hrál mizerně, tak vždycky ten míček mě někam zaletěl, já jsem jich moc neměl. Mm-hmm. Ale hned ten první mě zaletěl někam do nějakého houště a já jsem ho šel hledat. A přinesl jsem těch míčů třeba 6. A to mě začalo bavit. Protože ty míčky v Americe, jako oni mají ty turnaje, tam byly všelijaká loga firem, krásné míčky. No a tak jsem vždycky, prostě našel jsem jich spoustu. A na některých těch jamkách já jsem je pak dával třeba do čepice už golfe, protože se mě nevešly do kapes. A bylo mi to teda divný, protože jsem si říkal, přece ty Američani, zvláště bohatí, ti taky otočí každý dolar. To jsou šetřiví, že oni to nezbírají. A tak jsem se potom posléze, těsně před tím odletem, já už jsem jich před odletem měl 250. A měl jsem velkou nadváhu zavazadla. A tak jsem se zeptal jedné místní dámy, která tam prodává reality a taky hraje golf, jako jak je to možné, že prostě to tam nikdo nezbírá. A ona říkala, a na kterém hřišti si to sbíral? A já jsem říkal, na tom Harboru, co se jmenovalo Harbor Course, to hřiště. A ona říká, no jo, tam jsou takový oranžový fangličky na těch stromech, to sis nevšim? Já jsem říkal, no všim. A ona říká, no, tam jsou chřestýši a korálovky, tam nikdo nezbírá.